Přátelé, je asi 8:30 ráno a my se právě nacházíme před Takova Palas. Na otvíračku to jsme a jdeme si užít dnešní den a pojďte na to s náma.
Tak tohle bude pro tohle video všechno, doufám, že se vám video líbilo. Dneska teda bohužel nebyla otevřená celá divoká řeka, takže jsme spíš tak nějak počilovali dneska, opálili se, koukali tam na nějaký tance a tak nějak jsme se zrelaxovali jako v té přípravě, že jo, Patino. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete kouknout i na Patino v kanál. Patino nečekaně, na YouTube i na Facebooku, taky streamuje Fifu, asi znáte, že toho budete znát. No a pokud byste chtěli nějaký další letní videa, protože teď konce bude mít zase brzo do týdne nějaký den volna, vyrazíme kam k vodě zase, tak zanechte like, komentář. Vy to znáte, dík za zhlídnutí a čus. Ty čuráku.